Nikola Kalinová. Dráha z 905 René Bažov s Teslou, pravé dráze Nikola Kalinová, Audi 684. Ty vidí, co jsou na té levé straně, musíte pokamžitě zajít doleva. Říkám stopku a Nikola to nějak nepochopila. Nikola bohužel neslyšela tu stopku, kterou jsem tady vyhlásil z bezpečnostních důvodů, takže se vracíme. Nikola si to dá ještě jednou. Ladislav Susko, boj o první a druhé místo.